areálu Slavia na umělé trávě si minivolejbal v rámci tohoto turnaje zahrály stovky dětí. Takže jedná se o turnaj minivolejbalu v barvách. Je to oblastní kolo pro východní část republiky. Je tady zhruba 450 dětí a okolo 150 týmů a jsou to děti ve věku 6 až 12 let. V takhle velkém formátu se minivolejbal hrál v Hradci Králové poprvé. Děti šly do boju s velkým nasazením a neodradilo je ani slunečné a velmi teplé počasí. Jedno kolo se koná právě tady v Hradci Králové, druhé kolo se koná za 14 dní v Budějovicích a nejlepších vždycky 50 týmů z těch obou oblastí postupuje do Liberce, kde bude finále v září. Při přípravných zápasech žen a mužů na mistrovství Evropy volejbale. Volejbal je pro ty nejmenší rozdělen podle věku do několika barev. Žlutý je určen pro první a druhou třídu, oranžový pro druhou a třetí třídu, starší děti pak hrají v červené, zelené a modré barvě. Děti hrají ve dvojicích nebo trojicích přes nižší síť, na menším hřišti a s jednoduššími upravenými pravidly.